Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love running through like electricity. Like electricity. Stranou, ať mě slyšíte úplně v pohodě. Tak jsme se teda sešli v Pasohlávkách, v kempu, jsme tady 11 motorek, bude nás tady spát už asi jenom 7 večer, má nějaká kalbička a tak dále, no, těším se na to. Pár kuků má přijet ještě akváček, kde máme sraz na parkovišti, aby se nemuseli zajíždět a platit vstupný. No, bude to fajn, těším se jak malej kluk, tyhle. Čekáme! Čekáme na ostatní, jo? Cože? Cože, vole? Jo, co, vole? Zbýho, vole, za mě, vole. Čekáme na ostatní ještě. Hey, my God! Hey, počkáme. Je volný plán za náma. Kde? Tak jedem. Jedem na ten... Na Dvořáčka a na někoho možná ještě. Každopádně něco po té 11. která odjet, jo? Cože? Po té 11. odjet do hajzlu. Jo, jo, přesně tak. Tamhle je plácek, tak jedem tam. Ty vole, to je magor! Jak seš na tom s benzínem? Mám plnou. Plnou? Pojedeme natankovat nebo ne? Co benzín? Máte? Jedem natankovat. Tak jedem. Je to dobrý zatím.
Čeká se na dva týpky na pumpě ještě. No, jedeme směr letiště, jdeme potrénovat nějaký záběry z drona, dokonce bude dron. Takže pohodička. Kam jedeme? Ty píčo, to je úplně... Zavři to! Jeď, jeď, jeď! Dík! One hour later. Ještě jí dvořádně ve 160. Lidi, je nás tady okolo 18. Budou to krásný záběr. Je to tady krásný teda. Ty pasohlávky tady jsou, je to tady fakt krásný teda. A už jsme projeli pár vesniček a bomba, silnice nejsou špatný, spoty na zvedání jsou. Chtěl si jeden vyblbnout na to letiště. Tak jsme tady, jsme na tom letišti teda. Asi. Nějaká cyklostezka, ne ty vole. To hovado zase jde pozadním. Thank you.
Lidi, já se s váma asi rozloučím, protože tohle je asi konec videa. Díky moc, že sledujete, je vás čím dál tím víc a podpořte nějaký kluky na Instagramu, nějaký sdílim. Co dělá ten magor, tyhle, co to je, tyhle? Je to tady nádherný, zítra možná bude nějaký polet, takže udělám nějaký závěrečný video, možná i zítra, ale pro jistotu se s váma učím už dneska. Jsem fakt rád a děkuju všem, kteří se zúčastnili na tomhle srazu, ať už plánování trasy nebo takový pojezdy jako takový. Je to fakt skvělý. Pro diváky, ty vole, pro diváky! Díky, díky za pojezd, brutální pojezd. Ty vole, hoši, brutální pojezd, ty vole. Taky díky. Dobrej se mě nenatáčí. Ale, počkej. Oni taky vystřední, vole, potom. Já tam dám místo tebe Dvořáčka klasicky. Počkej, nazár! Nazár, čau, pojezd, lidi, nazár! Kamery, vole, tady. Tak asi jo, pojezd, ne, já jsem jim díky moc, ty vole. Kluci platili motorky, že jo? Díky za pojezd, Milane, skvělý. Jak se ti líbila 530? Dělej, řekni. Dobrý. Ale autobus nevyměním, ty vole. Díky za pojezd, ty vole. Co motorka? Ne, to nebyla tvoje. To byla tvoje, co motorka, dobrý. Dobrý, už jo? Tak pará, brzdí to i? Nesmím brzdit. Brzdí to nebo? Jsem neskoušel, takže zkusím až doma. Radši jo, ty vole. Dík za pojezd, ty vole. Taky, hele, Pardubice žijou, kucí, ty vole.